Utkání se Slavií nevyšlo podle vašich představ. Jak bys zhodnotil tento zápas? Tak měli jsme hodně dobrou první třetinu. Škoda, že jsme nedali nějaký góly, no potom nám tam spadly tři ve druhé třetině a pak už se to těžce dohánělo. Soupeř rychle odskočil čtyři branky. V čem byli sešívaní lepší? Co se vám nedařilo? Nám se nedařilo, vlastně my jsme měli dát gola nějakého v přesilovce, tam na konci druhé třetiny jsme měli 5-3 přesilovku, kdyby jsme to využili, tak si myslím, že jsme třeba to ještě stihli dorovnat. Všechny tři litoměřické góly padly až ve třetí třetině. Proč se nedařilo vstřelit branku už předtím a řekli jste si něco v kabině třeba? No tak asi taky jsme neměli úplně štěstí. Měli jsme šance, mohli jsme tam něco dát a až prolomili jsme to až v té třetí třetině. No. Od začátku utkání máš zalepenou bradu, co se ti stalo? No, on tam vyskočil puk od hokejky a trefil mě do brady, tak se to trochu roztrhlo a tekla mi z toho krev, ale nic to není. Na zápase Slavii přišlo přes 1300 fanoušků. Jak jste vnímali podporu z hlediště? Tak určitě je to super vždycky, když přijdou fanoušci, tak hraje se s nima za zády dobře a vždycky nás to nakopne. Ty jsi se vlastně vrátil po startech v extralize. Jak jsi užíval první starty v nejvyšší soutěži a jak jsi slavil první gol? Tak byla to super příležitost. A první gol, no, mě pomohli hodně fanoušci, mě na konci vyvolávali a pak jsem tam měl ještě rozhovor, předávali mi puk, určitě my z toho udělali skvělý zážitek. Budu si to pamatovat a celý život. Ty jsi startoval i v tom speciálním utkání v Drážďanech, jaký bylo hrát venku a před takovým publikem? Taky to byl super zážitek, přišlo hrozně moc lidí, nějakých 32 tisíc lidí. To bylo super atmosféra, super zážitek, to se jen tak nepovede, třeba nikomu za celou kariéru.